Vítám vás u dalšího videa o elektronice a tentokrát si vysvětlíme základní principy stejnosměrných stabilizátorů, měničů napětí a jak správně napájet LED diody. O síťových transformátorech versus spínaných zdrojích si možná povíme někdy jindy. Ještě asi před 25 lety byla jediná možnost použití lineárního stabilizátoru. Pokud jste ze starší školy, možná je znáte v tomhletom pouzdře TO3. Dnes se však naštěstí téměř výhradně vyrábí v TO220 a menších pouzdrech. Z těchto stabilizátorů jste mohli napájet nějaký obvody od slabých senzorů přes nějaká blikátka a jiný jednoúčelový udělátory až po nějaký výkonový zesilovače. Ovšem nyní jsme v 21. století a s nástupem MOSFETových tranzistorů zažili spínané měniče všech velikostí a výkonů obrovský boom. Jak pak asi co nejjednodušeji snížíme napětí? No přece odporem. Můžeme si zde spočítat takový, řekněme, jednoduchý odporový srážeč napětí. Máme tady případ, kdy napájení je 12 V, já chci na výstupu 5 V a chci z toho tahat řekněme 1 A. Na odporu bude úbytek napětí 7 V, aby z 12 udělal 5. 7 V krát 1 A máme ztráty přibližně 7 W. Odpor toho rezistoru bude přibližně 7 ohmů, protože 7 děleno 1 ampérou. V mém případě na té 5V zátěži mám v tu chvíli 5 W výkonu, to znamená, že tam třeba nabíjím nějaký telefon, který si vezme jenom 1 ampéru a ten telefon si bere 5 W. No jo, ale já 7 W mezi tím protopím na tom odporu. Takže nemůžu použít žádný takovejhle malý odpor. Ani takovejhle odpor nemůžu použít. Já musím použít takovejhle velký keramický odpor. A ještě ho chladit. Radši. V případě, že bych chtěl dokonce tahat 2 ampéry, potom odpor bude 3,5 ohmu, což teda samozřejmě obě dvě tyhle ty hodnoty jsou nestandardní. Tady bychom volili 6,8 a tady nějaký 3,6 asi. A ztrátový výkon, ten je 14 W, přičemž já odebírám pouze 10 W v tomto případě. Jenže v tomhle případě jsem došel ke dvěma velkým nevýhodám. Ta první je efektivita, kdy do zátěže dodám dokonce menší výkon, než jaký zbytečně protopím na tom odporu. Druhá je proměnlivost. Nemůžu si dovolit změnit odebíraný proud, aniž bych změnil hodnotu toho odporu. Protože v případě, že bych tohleto navrhnul pro 1 ampéru a chtěl tahat 2 ampéry, tak už nedostanu 5 V, ale o mnoho nižší napětí. Vy byste možná řekli, no jo, tak tam dám nějaký nastavitelný odpor. Proměnlivý odpor se nazývá potenciometr. Bohužel, běžné potenciometry se začnou tavit už někde, když topí 1 W. Tenhle ten konkrétně je tuším 2W dokonce, ale to už je extrém, takovýhle poťáky si běžně nedělají. Navíc u takového měniče by musel furt někdo sedět, v jedné ruce by měl hřídelku potenciometru a v druhé ruce pivo a furt by musel sledovat voltmetr a štelovat ten potenciometr podle toho, jaký je na výstupu napětí. A tohle by asi nikoho nebavilo. Mnoho z vás určitě zná, nebo jste se někdy ve škole setkali se stabilizátorem se zenerovou diodou. Využívá se u ní nedestruktivní průraz v závěrném směru. Tenhle stabilizátor je použitelný jako zdroj velice malého proudu. A napětí ale s vyšším odběrem celkem dost kolísá. Je sice možný takovejhle stabilizátor postavit na vyšší výstupní proud, ovšem jeho ztráty i v případě, že neodebíráme žádný proud, budou opravdu obrovský. Prostě tenhle stabilizátor bude neustále topit a proto je vhodný pouze pro velice malé proudy. Takový stabilizátor se zenerkou můžeme zkusit posílit o tranzistor. Tranzistor se v tomhle případě chová jako elektronicky nastavitelný odpor a oba již zmíněné stabilizátory se v praxi opravdu používají jako vnitřní zdroje referenčního napětí, například v nějakém integráči. Tohle řešení s tranzistorem už by mohlo z praktického hlediska být někde využitelné, ale neustále si drží obrovské ztráty
a velmi špatnou stabilitu výstupního napětí při zátěži. Prostě stále je tu ten fakt, že čím víc to zatížím proudem, tím víc mě klesne výstupní napětí. Stabilitu výstupního napětí můžeme zaručit zavedením zpětné vazby. Díky tomuto propojení s výstupem se tranzistor T2 dozví o situaci na výstupu a podle toho víc otevře nebo víc přivře tranzistor T1. Tento obvod je již použitelný jako stabilní zdroj napětí a pokud sem dáme potenciometr, můžeme si výstupní napětí i nastavovat. Tenhle obvod však má nějaká svá úskalí a jeho výstupní napětí nebude ultra přesné, i když bude poměrně stabilní. Navíc takový obvod už vyžaduje desku plošných spojů a trošku víc součástek. Pokud bychom však tento obvod dost vytunili, přibližně o 20 dalších tranzistorů a odporů, dostali bychom toto. Jedná se o lineární stabilizátor, což je integrovaný obvod, který v sobě ukrývá celé schéma na jednu A4. Na schématu máme klasický 7805. Jedná se o stabilizátor na 5 V. Výstupních 5 V stabilních si drží od nulového až po maximální proud. V tomto případě se jedná o proud 1 A, ale jsou i verze na 3 A. První číslici 7 berme jako základ. Druhá číslice 8 znamená kladné napětí a 9 znamená záporné napětí. To je jenom orientace tohoto stabilizátoru, jestli stabilizuje kladné nebo záporné napětí. My budeme většinou stabilizovat to kladné. Pokud se za prvním dvojčíslím nachází písmeno, tak to znamená, že ten stabilizátor je na jiný proud. L znamená přibližně 100 mA, když tam není nic, tak to je přibližně 1 A, S znamená 2 ampéry a T znamená 3 ampéry. Poslední dvou číslí udává výstupní napětí. Tady mám na ukázku dva stabilizátory. Jeden je v běžné TO220 a druhý je v izolované TO220. Oni totiž tyhle ty pouzdra mají i jednu nožičku, zpravidla tu prostřední, spojenou s pouzdrem a pokud byste na jeden chladič dali více různých součástek, tak byste mohli tak něco zkratovat. Z toho důvodu se dělají tyto izolovaná pouzdra, případně se pod tyto vodivá pouzdra dávají izolační teplovodivé podložky. 7805 má jednu vlastnost. Snaží se udržet mezi výstupní nožičkou a nulovou nožičkou vždy 5 V. Díky tomu se s ní dá celkem dost jednoduše kouzlit. Například, pokud chceme mít možnost nastavitelného i vyššího napětí, stačí zařadit zde zemní nožičku přes potenciometr do zpětné vazby. Výstupní napětí potom bude nastavitelné od nějakých 5 až po nějakých přibližně 30 V. Jenomže, co když chci i menší napětí než těch 5 V? Srážet ho diodou, to je blbost. Takže použiju obvod, který je stabilizátorům řady 78 velmi podobný, ale umožňuje menší napětí. A to je LM317. LM317 chce mezi výstupním pinem a mezi zemním, který se nyní jmenuje ADJ, přesně 1,25 V, které se snaží udržet. To znamená, že když si postavíme takovýto velice jednoduchý zdroj, nebo jej koupíme už jako hotový modul, tak můžeme měnit napětí výstupní od 1,25 až hodně vysoko. LM317 je docela šikovný obvod, který se nechá zneužít i k jiným účelům, než je stabilizace napětí, například jako zdroj konstantního proudu. Víme, že 317 se snaží udržet 1,25 V mezi tímto a tímto pinem. Toho můžeme zneužít tím, že mezi ně zařadíme odpor do cesty protékajícího proudu. A protékající proud vytvoří na odporu úbytek napětí. A LM317 bude přidávat nebo ubírat v závislosti na tom, aby na tomto odporu byl úbytek 1,25 V. To znamená, podle Ohmova zákona, kdybychom tam zařadili odpor, který má přesně 1,25 ohmu, tak výstupní proud bude vždy 1 ampéra. Pokud bychom tam dali 2,5 ohmový odpor, výstupní proud bude 0,5 ampéry. Pokud bychom tam dali 12,5 ohmu, výstupní proud bude 100 mA. Pořád, ale tu máme ztráty.
pořád platí, že rozdíl vstupního minus výstupního napětí krát proud vždy protopíme. Takže například, když si budeme chtít v autě nabíjet moderní mobil a vezmeme na to 7805, tak vstupní napětí bude přibližně 14 V, když běží motor. Výstupní 5. To máme rozdíl 9 V. Mobil si vezme 1,5 A, řekněme. Takže to máme 9 x 1,5 a to je 13,5 W. Abychom toho 13,5 W ochladili, tak budeme potřebovat nějaký velký chladič a na něj ten stabilizátor přišroubovat. Nevím jak vy, ale já osobně bych v autě radši necestoval s velkou horkou hliníkovou kostkou opletenou drátama. V téhle chvíli přichází na scénu spínaný měnič. Většina měničů umí napětí pouze snižovat. Jsou to takzvané buck neboli step down měniče. Takže vy mu dáte třeba 12 V, a výstup si můžete nastavit od 1 do 10 V. Proč ne do 12, teďka nechme bejt. On ty své 2 V prostě potřebuje. Existují i zvyšující měniče, kterým dáme 12 V a oni nám dají třeba od 12 do 30 V. Tyhle měniče se jmenují boost neboli step up. A nejsložitější konstrukce jsou měniče, které umí zvyšovat i snižovat. Dáme jim 12 V. A můžeme si nastavit výstup od 1 do třeba 30 V, jmenují si buck boost neboli step up down. Všechny tři varianty se pak dají ještě sehnat s možností konstantního proudu. Rozdíl mezi konstantním napětím a proudem jsem vysvětloval ve videu s názvem Jak probíhá nabíjení a opět vibracím mýty. Nyní si jenom stručně popíšeme tyto měniče. Začnu tím nejzvláštnějším a to je izolační měnič. O galvanickém oddělení budu pravděpodobně mluvit v nějakém asi jiném videu, v tomhle tom se to už nevejde. A tenhle měnič tedy dáme stranou. Existují měniče, které jsou speciálně určené jako náhrada starých stabilizátorů řady 78, a to je tento měnič. Tento měnič je pinově kompatibilní, to znamená, že můžeme mít nějaký obvod, kde je tento stabilizátor použit, vypájíme ho a připájíme tam tento měnič. Ten měnič dokonce umí kouzlit v tom ohledu, že umí vyrábět i záporné napětí, to je taková jeho zajímavost. Dále tu máme snižující měnič na 1 ampéru. Tyhle ty měniče mám docela dost oblíbený, protože oni se nechají i přetěžovat a vůbec jim to nevadí. Tento měnič dá bez chlazení 2 s lepším chlazením 3 ampéry. Umí pouze snižovat. Tento umí opět snižovat, bez chlazení dá 3 ampéry a s chlazením až 5. Pod pojmem chlazení si představte, že potřebuje nějaký proudící vzduch. Pak tu mám měnič, který umí režim konstantního proudu. To poznáme podle toho, že má dva potenciometry. Jeden je pro napětí a druhý je pro proud. Tenhle měnič dá pouze 3 ampéry a bohužel nemá společnou zem, protože má v zemi zařazený snímací odpor pro snímání proudu. Bohužel kvůli tomuto snímání proudu ten měnič je nepoužitelný v některých aplikacích. Snímání proudu přes mínus má většina měničů s konstantním proudem, bohužel. Pak tu máme zvyšující měnič. Tento zvyšující měnič je na 1 ampéru. Pozor, u zvyšujících platí vstupní proud jako limitovaný. To znamená, že já ho napájím 12 V, chci z něj 24, ale těch 24 je jenom do půl ampéry, protože v tu chvíli bude brát 1 ampéru ze vstupu. Tenhle měnič je do 1,5 ampéry vstupního proudu. Číňan u něj se strašně chvástá, že dá 2 ampéry, ale to není pravda. Tento měnič je 2 ampérový bez chlazení a 3 ampérový s chlazením, opět pouze zvyšuje. Tento měnič jsem už popisoval, jedná se o step up down, který umí zvyšovat i snižovat. Je tuším taky 3 ampérový. Tady máme takovou ukázku zajímavého kousku, jedná se o zvyšující měnič, který umí step up a umí i konstantní proud. Tenhle měnič vám dá 1,2 kW. Teď si představte, že byste měli 1,2 kW zvyšovat tak, že si například koupíte motorgenerátor. Opravdu bych nechtěl žít před těmi 50 lety, kdy takovýhle věci neexistovaly.
Zde si schválně můžeme spočítat, jak to přibližně v praxi vypadá. Řekněme, že máme někde napájení v autě, máme tam 14 V na vstupu, chceme 5 V 2 A na výstupu a náš stabilizátor prostě bude hrozně topit. Jeho efektivita činí 41,7%, to znamená, že nějakých 60% protopí. Když použiju spínaný měnič, například tenhle, tak ten při podobných podmínkách bude vykazovat ztráty kolem 20% i míň. Čili efektivita bude 80% a já ho nemusím chladit nějakým, kdo ví, jak velkým chladičem. Takže tyto měniče je dobré používat v případech, kdy odebíráme trošku větší proud, než je jenom pár desítek miliampér, anebo když máme velký rozdíl napětí vstupní versus výstupní. V minulém videu jsme si povídali i o LED diodách a já jsem tam trochu nakousil jejich napájení. Teď, když jsme si probrali tyto spínané měniče, tak si můžeme povědět i o tom, jak je správně napájet. Ideální by bylo napájet diodu zdrojem s konstantním proudem. Bohužel z těchto všech zdrojů umí konstantní proud pouze tento a pouze tento. Takže my si musíme poradit nějak jinak. Tahle dioda je určená na minovitý proud 1 ampéra. Avšak kdybych ji hnal na 1 ampéru, tak jednak bude neefektivní a druhak se tím sníží její životnost. Vždycky je lepší ten LED čip osadit výkonnější a provazovat ho třeba na polovinu jmenovitého výkonu. Takový čip bude efektivnější, to znamená při stejném příkonu bude lépe svítit a zároveň jeho životnost bude o dost delší. Bohužel LEDky mají jednu vlastnost. Kdybych ji teďka zrovna vzal, hodil ji na zdroj a šteloval si napětí, dokud nebude proud 1 ampéra, tak plácnu, přijdu na nějakých třeba 10,8 V. Dobrý, 10,8 V. Tak ji takhle nechám, dám ji na chladič a budu do ní spát 10,8 V. Jenomže ta LEDka, když se ohřeje, tak její odpor klesne a v tu chvíli už při 10,8 V jí neteče 1 ampéra, ale 1,3 ampéry. Takže z dlouhodobého hlediska ta LEDka moc dlouho nevydrží. Z toho důvodu, co teda mě osobně se osvědčilo, je vzít LEDku, připojit ji na zdroj, dát jí plný výkon, to znamená konstantní 1 ampéru, a jakmile LEDka dosáhne 60 stupňů Celsia na chladiči, tak v tu chvíli odečtu napětí a s tímto napětím potom dále počítám. V tomto případě 11,1 V. Takže tolik k napájení LEDek. Vždycky je lepší mít výkonnější a provozovat ji na nižší proud a vždycky, když máte výkonnější diodu, která topí, tak její úbytek napětí zjistěte při vyšší teplotě, ne při té studené. To je z tohoto videa všechno. Zatím naschledanou.